Dnes vám poradím, jak nainstalovat operační systém Linux FX. Na stránce linuxfx.org kliknete na download, tady na té stránce další taky download a stáhne se vám soubor ISO. Po chvíli. To je nemožný vypálit na DVD nebo si z toho udělat instalační USB flashku, třeba v programu Rufus. Tak, nastavte si bootování v počítači a najde vám systém, tam kliknete na F2, vyberete jazyk, dáte češtinu a po chvíli se vám ten systém spustí. Tady na té obrazovce ještě dejte tu první volbu, pustí se to samo. Jo, je to Windows Linux 11. Je to v podstatě alternativa k operačnímu systému Microsoft Windows 11. Uvidíte sami. Tak, takhle vám najde z toho CDčka nebo z té flashky ten systém a vy tady na té obrazovce úvodní kliknete na Install Windows Linux 11 LTS. A tím v podstatě až tady tou volbou se pustí instalace. Tak, tady na té obrazovce si to překlikněte na češtinu. Jo, tady takhle kliknu. Vyberu čeština a dám další. Tak oblast, samozřejmě nejsme v Americe, takže si tam nastavte Evropa, pásmo, nastavte Praha. Opět dáme další. Tak rozložení klávesnice nechte český a záleží na každém z vás, jestli necháte QWERTY nebo QWERTZ, podle toho, jestli píšete Y místo Z, nebo Y na Y. Jo? Tak teď tady je nastavení disku. Já mám takový disk testovací, takže vždycky dám vymazat datový úložiště, celý se mi to smaže, ať jsem tam měl předtím jakýkoliv systém a instaluju čistou instalaci úplně na nový disk, jakoby můžete si tam dát, že budete mít dva oddíly, na jednom budete mít Windows a třeba na druhém budete mít ten Linux. Je to na zvážení každého uživatele, nebo můžete nahradit původní oddíl, jo, pokud máte disk rozdělený na dva oddíly, třeba C, D, tak D vám zůstane a jenom to C se smaže. Tady ta volba tu dávám já. A nebo můžete si dát tady tu čtvrtou volbu, to je ruční rozdělení. To je přizpůsobení těch oddílů. Jo, tady vidíte dole, že já mám stávající prostě jeden oddíl. Takže dávám ten vymazat datový úložiště. Jo, dám to vymazat datový úložiště a tady můžete si vybrat, jestli ještě chcete mít odkládací soubor nebo ne a dám další. Tak teď zadáte celý vaše jméno nebo přezdívku, takže tady u mě to je jasný. Pro přihlašování do systému zadejte taky jméno nebo přezdívku. Tak název počítače já mám testovací, to je HTPC. A zadejte si heslo, nebo tam heslo nemusíte dávat. Když ho nedáte, tak se můžete přihlašovat automaticky do toho systému, ale já doporučuji to heslo si nastavit vždy. Prostě je to pro bezpečnost, je to lepší. Tady na mojí testovací instalaci to není potřeba, ale stejně jsem ho tam teda taky nastavil. Jo, je potřeba ho tam napsat dvakrát. Vyhodím to automatické přihlašování a kliknu na další. Tak, tady si zkontroluji všechno, jestli tam mám správně. A vidím, že ano, takže dám nainstalovat. Tak, tady pak potvrdím tlačítkem Install Now. To jede. Tak ta instalace trvá
asi 20 minut. No, já mám to testovací počítadlo, mám pomalý, takže to trvá chvilku díl. Tak po dokončení instalace kliknete na restartovat nyní, nebo respektive zaškrtne si vám automaticky ta volba, takže vydáte jenom hotovo a tím se ten počítač restartuje. Vydáte to instalační CD nebo tu flešku, přednastavte si v BIOSu zase bootování z harddisku, aby vám to jelo rychlejc. A případně se zase nenačítal ten systém znova, ta instalace, jo, kdybyste tam zapomněli třeba to CDčko. Nehledě na to, že to DVD nebo to CD jako dost hučí, když ho máte v mechanice, že lepší to všechno vyndat. Tak jak tady píše systém, můžete ho restartovat, přejít do čerstvě nainstalovaného systému, nebo můžete pokračovat v práci ve stávajícím prostředí Windows. Windows DIM over Linux spuštěným z instalačního média. Jo, on vlastně, ten systém se vám spustí z toho média, takže na ně můžete pracovat jako na zkušebním, ale když to médium vyndáte, tak vám tam ten systém zůstane. Proto je lepší to prostě nainstalovat a můžou na to na tom fungovat třeba babička s dědou, který podle mě ani nepoznají, že to nejsou Windowsy klasický. Tak po restartu takhle vypadá přihlašovací obrazovka. Já tam zadám to heslo. Potvrdím enterem. A proběhne první přihlášení na instalovaných Windows Linux FX11. Tak opravdu je to skoro totožný systém jako Windows 11. Já už jsem měl i Linux FX10 a ten vypadal taky zase jako Windows 10. Takže tady si můžete vybrat téma, jak chcete, aby ten systém vypadal. Windows 11 světlý nebo tmavý nebo Twilight. Teď to nevím, co to anglicky, když tak můžete mi napsat, co to je. Jo, já mám rád tu světlou volbu, takže tu tam nechám. A ten systém za chvilku se tam nastaví. Tak sami vidíte, skoro jak Windows 11. Takže jaký tady máme možnosti, vám ukážu. Čas klasicky, 9. ledna jsem to instaloval. Vyskočí vám tam hláška, že můžete podpořit ten systém $35, ale myslím, že i ta varianta zdarma pro 95% lidí bude fungovat spolehlivě. Jo, otevře se mi tady Edge, Microsoft. To je tady výchozí prohlížeč. Kliknu na začínáme. Vy tady máte možnosti, jak chcete tu úvodní obrazovku si nastavit. Inspirativní, informativní nebo nerušivé. Každý si to nastavte, jak vám to vyhovuje. Klikněte na potvrdit. Jo, já to zavřu. Tak a co jiného bych tady měl otevřít, než samozřejmě můj web. Takže ten si tady otevřu, čisté PC. Abyste viděli, že na prohlížení to prostě funguje bez problémů, ten systém. Tak web vidíte takhle. A kdo ještě nemáte odběr YouTube kanálu čisté PC, taky doporučuji. Tady dám přijmout. Protože na tom YouTube teď pravidelně videa vychází dvakrát týdně ve středu, v sobotu. Vidím 940 odběratelů, video natáčím 9. ledna. Publikovat ho budu někdy koncem měsíce nebo na začátku února, tak uvidíme, kolik to číslo bude vyšší. Jo, tady stačí jenom kliknout na tu volbu, přihlaste se k odběru kanálu.
videa doplňuji v podstatě k těm článkům, který tam mám na webu, ale taky vydávám videa nový. A třeba i podle těch videí pak tvořím ty články. Protože třeba už dnes, v roce 2025, nemá cenu dělat videa na starší operační systémy každý týden, když už nejsou moc podporovaný. Jo, třeba na Windows 7 tam nějaký videa mám, ale to je tak třeba jedno, dvě videa za rok. Takže tady klasicky otevřu start a vidíte, je to stejný jako jedenáctky a kliknu na nastavení systému. Tak a docela mě zaujalo, že i když něco je anglicky, tak něco je česky. Je to takový půl na půl. Nevím, proč to není všechno česky. Projel jsem všechny ty volby tam a nenašel jsem tam prostě češtinu, aby byla kompletní ve všem. Tak pokud byste třeba někdo věděl, jak to nastavit, tak napište do komentářů, to určitě uvítám. Jo, všechno klasicky jako ve Windowsech, systém, Bluetooth, prostě zařízení, sítě, přizpůsobení, aplikace, účty, čas a jazyk, hry, přístupnost, soukromí a tady pak nějaký ty power tools, to je to rozšíření systému. Jo, píše mi to, že ty power tools jsou aktuální. Tak, průzkumník soboru, tady se jmenuje Delfín. Jo, vidíte, vypadá taky stejně skoro jako klasický průzkumník Windows. Tak a co máme tady v tom stavovém řádku? Máme tady upozornění, aktualizace, ovládání noční barvy, sejfy, ani nevím, co to je, schránka, klasika, zpráva napájení, já to mám na počítači instalovaný, ale na notebooku samozřejmě to využijete. Tak a po chvíli mi to tady hodilo, že jsou dostupné aktualizace. Po čisté instalaci, to je jasný, takže potřeba je tam doinstalovat. Jo, chvilku to trvá, získávají se aktualizace, ono jich je asi 100, takže 102. Takže tamhle vpravo nahoře klikněte na tu volbu aktualizovat vše. Je to opravdu mnoho kategorií. Můžete si vybrat po jednom, kterou chcete, kterou nechcete, ale doporučuji prostě tam dát aktualizovat vše a stáhnout je všechny. Tak to mi taky trvalo asi 10 minut, než se to nahrálo, tak je to 1,2 giga. Jo, seznam opravdu dlouhý. Tak tady vidím ty úkoly, že tam je 0%. Takhle si to můžete tu volbu rozkliknout a uvidíte tu čáru, jak se to instaluje. Jo, já jsem to trošku urychlil. Je potřeba tam potom zadat heslo na konci té aktualizace. Takže to tam dáte a oni se doinstalujou. Jo, tady vidíte tu úkoly postupně, jak tam přibývají procenta a vidíte, která už je nainstalovaná, která ještě není. Jo, třeba poštovní klient, Thunderbird, někdo, kdo třeba pracuje s Linuxem, tak to může používat. Tak, teď vidím, že už to mám aktuální všechno, takže jsem si dal restart zase. To už byl poslední. Tak opět mi to najelo, takže si dám zase to heslo. Tak už jsem zase v systému. Zase mi tady vyskočí ta hláška, že mám podpořit. Pokaždý se tam otevře tady to okno. Jo, je to vlastně o tom, že když si koupíte za $35 ten klíč, tak tady budete mít ty funkce navíc. Jo, nějaký vzhled a ovládání motivů jako ve Windows. Klíče vám dojde mailem, že to může trvat několik hodin.
jo, ty funkce. Vzhled ovládání motivu inspirovaných systémem Microsoft Windows, vylepšený ovládací panely jako ve Windows, vylepšená podpora aplikací Exe a MSI, grafická podpora Active Directory, podpora grafiky pro OneDrive, podpora Androidu a tak. Tak a systém vypnete klasicky přes Start a vypnout.